Já vás zdravím, přátelé, máme tu čas z konce školního roku a vysvědčení a mnozí z vás, stejně jako já, máme děti a hrozně bychom si přáli, aby nosili dobré známky, protože třeba máme pocit, že ta dobrá známka znamená, že je naše dítě dobrým člověkem, že se v životě dobře prosadí, že bude úspěšné, že si snadno najde práci. Ale chtěla bych vám říct vlastně v tomto nějakém videovzkazu moji vlastní zkušenost a můj přístup k tomu, jak přistupuju ke známkování a celkově takovému tomu tlaku na ty dobré známky a na tu úspěšnost ve škole. Začnu svým příběhem. Já jsem byla takový, řekla bych, průměrný, možná lehce nadprůměrný žák. V 6. třídě jsem se začala procházet pubertou, jsem byla taková divočejší a můžu vám tady nazdílet, na to půjde vidět své vysvědčení, že v 6. třídě se rapidně zhoršilo moje vysvědčení, měla jsem si 6 trojek, pak myslím si, že i v 7. třídě a nějak jsem si to trošičku vylepšila, až v 8. jsem potom měla i 9 už. A to z toho důvodu, že jsem věděla, že chci jít na střední školu a nějak dál pokračovat. Tou střední školou jsem tak nějak jako proplula, více méně horko těžce a začala jsem se učit až ve čtvrťáku. V podstatě, když bych zhrnula celou tu mou studijní éru, kdy jsem pochopila, že chci jít dál na vysokou školu, tak jsem se opravdu ve čtvrťáku začala učit. Měla jsem nakonec samé jedničky ve čtvrťáku, měla jsem vlastně 4 jedničky na maturitní vysvědčení. Moji rodiče, a za to jim obrovsky děkuji, protože to vnímám jako obrovský dar do mého života, mi vždycky říkali, měj si známky, jaký chceš, je to tvůj život, jestli chceš být hloupá, buď si, a jestli chceš prostě mít 1, 2, měj si je, je to prostě tvůj život, je to ve tvých rukách. A myslím si, že to bylo opravdu to nejlepší, co mě mohli dát. Nikdy mě netrestali za to, že jsem měla 3, 4. Nikdy mě teda ani neodměňovali za to, že jsem přinesla vysvědčení nebo že jsem měla 1, 2. Bylo jim to v celku jako jedno. A já jsem za to obrovsky jako vděčná, protože já si myslím, že ty známky o nás nevypovídají, ale lauter vůbec nic. A můžu to říct i na tom příkladu toho, že vlastně 15 let pracuju v personalistice, takže mě chodí do života, do ruky mnoho životopisů, kde vidím, co jste vystudovali, jaká potom vlastně byla ta následná nějaká praxe. A mám spoustu pohovorů s vámi individuálně, když si o tom povídáme, jak probíhal vlastně ten váš jakoby pracovní život. A opravdu někdy to je tak pěkné, jak si představujeme, dopředu, jo, někdo vystuduje gymnázium, pak jde na vysokou školu, ekonomickou třeba, sežene práci, má perfektní jazyky a všechno úplně probíhá perfektně tak, jak bychom si přáli. No, ale řekla bych, většina lidí vystuduje to gymnázium, třeba i tu vysokou školu, ale pak se nějakým způsobem třeba nechytne na tom trhu práce v tom oboru a jde úplně mimo obor a dělá v podstatě práci, která odpovídá učňovskému, středoškolskému vzdělání a vůbec to vzdělání třeba není potřeba, takže ti lidé prostě vynaloží obrovský úsilí na to, aby se prostě učili a stejně to vlastně v tom životě nevyužijí. Což nechci říct, že to je špatně. Zaměřit se na nějakou dobrou školu, být studijní typ, v pořádku. Ale chtěla bych tady v tom videu vlastně zmínit to, že ten tlak na ty děti, aby byly prostě perfektní, aby měly ty nejlepší školy a prostě byli nejlepší studenti a měli nejlepší známky, nemá potom s tou praxí a s tím pracovním životem až tak co dočinění. Naopak já si dělám takový svůj soukromý výzkum, kteří vlastně jako lidi, co se týče jako žáků, jako studentů, jak moc byli poctiví, nepoctiví, jak se jim v životě daří a musím říct, že právě takový ty průměrný žáci, ty 2, 3, 4, kteří tak jako proplouvali, naučili se vždycky, co bylo jako nejnutnější, na zbytek se jako vyprdli, prostě dělali v životě, co je baví, tak ty jsou v životě nejúspěšnější. Je to vlastně i můj případ. Já jsem byla 2, 3, 4 jsem teda naštěstí nikdy neměla, ale i kdybych měla, tak co? Svět se nezboří a teď podnikám, mám vlastní biznis, prostě dělám to, co mě baví a mám spoustu příkladů mých spolužáků ze základní školy a spoustu známých, kde přesně jako kopírují toto stejné, jo? Že byli průměrní žáci a teď jsou prostě v tom životě jakože úspěšní a tím myslím, že dělají to, co je baví, úplně jedno, jestli podnikáte nebo děláte v nějaké společnosti, máte hromadu peněz nebo nemáte. Zkrátka, pro mě ten úspěch v tom pracovním prostředí je to, že děláte to, co vás baví a jste ohodnoceni tak, aby ten váš život byl kvalitní. To je pro mě to, kam bychom měli jako směřovat s těmi svými dětmi.
Já jsem třeba svoji dceru dávala na takovou alternativní základní školu tady u nás v Třebíči, Otevř mysl, kde je slovní hodnocení, kde není známkování, a jsem hrozně ráda, že to takhle je nastaveno a že to má čím dál více škol nastaveno, protože za mě nějaká jednička, dvojka, to je absolutně nevypovídající, víme sami, každý učitel k tomu přistupuje jinak, vůbec k známkování v celém tom pololetí, celkově k výuce, víme to sami, že to je strašně moc subjektivní, můžete jim sednout, nemusíte sednout. A tak my se potom třeba zbytečně zlobíme na ty děti, že jim něco nejde, a vlastně se pořád zaměřujeme na to, co těm dětem nejde. A místo toho, aby jsme je rozvíjeli v tom, co těm dětem jde. Jo, že prostě jsou mezi námi sportovci, jsou mezi námi umělci, jsou mezi námi matematici, kterým třeba nepůjde čeština, nebo půjde. Jo, máme to tak jakoby různě namixováno, že pojďme spíš se věnovat tomu, co tomu dítěti jde, a podporovat ho v tom. A tak nějak jakoby tlumit, řekněme, ty nárazy v těch sférách, kde třeba to dítě více selhává, aby to nebyl úplně nějaký jakoby propad. Ale nesnažme se ty děti tlačit jakoby za každou cenu. On vždycky, když je tlak, tak vzniká protitlak, asi to známe. Mám kolem sebe spoustu rodičů, kteří opravdu hodně tlačí na ty děti, aby měli ty perfektní známky, aby maximální známka byla dvojka, až když jsou pětku, tak se na to dítě zlobí. Přitom teď víme, jak to funguje. Jo, přišli jsme do školy a najednou nepřipraveně byla písemka, nebyli jsme naučení, nebyli jsme na to připraveni, dostali jsme blbou známku, no a co, svět se jako nespoří. Takže já bych vám chtěla popřát, až budete zkoumat ty vysvědčení vašich dětí, abyste je pochválili, abyste je pochválili za tu snahu, přece jenom chodí každý den do školy, snaží se, jak nejlépe můžou, a zbytečně je netrestali za to, že jim něco nejde. Já mám třeba pěstounského synka, který mě v září půjde do školy. Je mi dopředu jasné, nejsem naivní, že to v té škole nebude úplně jednoduché, že to asi nebude úplně premiant třídy. Ale v tom životě si myslím, že jsou opravdu důležitější věci. Dítě, které nevyrostlo v hezkém zázemí, tak by se mělo hlavně učit tomu, že ho lidi mají rádi, že může dělat to, co ho baví, a že může prostě nějak spolu existovat v kolektivu třídním, takže to jsou nějaké priority, které třeba jsem si já dala, že bych chtěla, abych mu dala do toho života. A myslím si, že jsou to vlastně priority, které bychom měli chtít všichni od těch našich dětí. Takže se mějte krásně, pochvalte vaše děti za tu jejich snahu a užijte si všichni společně ty krásné prázdniny, které jsou před námi. Mějte se krásně.